teď dostaneš. Jo, chcipni. Ježiš, zase ten blok. Zdravím všechny, udávám zda pevnost a dneska vítám takového speciálnějšího videka. Dneska jsme se rozhodl zahrát si Ultra Hardcore Challenge a hned se tím, v čem spočívá. Když se tady dám Options a Controls, tak vypl jsem si skákání, shiftování, tady jsem si vypl chození doprava, chození zpět. Mohl bych si vypnout i chození Ačkem, ale tak to už by bylo asi zbytečně moc. Už vlastně tak přehánět nebudeme. A jinak řeknu vám teda seznam všech těch challengeí, co zde teda mám. Zase trošičku opěhčuju tím, že se vezmu Destructora Kit, ale přesto i tak to bude fakt těžká hra. A půjdeme tedy na to. Seznam všech challengeí je asi následující. Je to No Armor, No Smelt, No Hit, No Chat, No Chest, No DE plus S, No Shift, No Dead, No Jump. Takže fakt jako těch challengeí jak kráva. Takže F5 vezmeme, očko. Jo, žádné čestky nemůžu vybírat. A nemůžu teda skoro dělat nic. Ale tak bude sranda aspoň. Když nezahučím do žádné díry, tak to bude v ty vogo. No, tak to teda... to jsem měl teda fakt na mále. To je nějaká růžová. Jo, já nemůžu chodit doprava, takže vždycky doleva. No je to takové těžší celkem, no. Hodně těžší než klasické hraní. Ale tak zvládlo se mají horší věci, takže tohle by mohla být teoreticky hračka. S tím Destroyer Kitem. V podstatě mám jenom 5 spoluhráčů. Tady zase nějaký fake man, to bych ho to mohl natočit zase video, že jo? Ale ne, dobré. Pojďme. Kolik budu potřebovat bloku na tamtu chobotnici, na toho krakena? No. Když tady dotěžím tenhle vrch, tak by to mohlo stačit teoreticky. Dispenser nic není. Kdo nejhorší, když spadnu někam jinam a pak se bude rozpadat svět, tak to bych dopadl špatně, no. A tak třeba budeme mít štěstí, tady zase díra jak něco. Tady ještě můžeme. To je nejhorší to, že já vlastně nemám shift. Ten shift je v Minecraftu fakt strašně podstatná věc. Ano, já jsem si to sám takhle udělal, ale to je jedno. Fakt jako chci říct, že ten shift je. A tak my budeme klidit, že ho perlou. Ale nesmíme tou perlou hitnout. Protože máme no hit, jo. Je. Yeah. Uf, tak to jo. Teď jsem si myslel, že už to nepůjde nějak, ale... Tyba, pojď opatrně. Jo, když budu dělat takovýhle plot, tak bych to ani mohl zvládnout, teoreticky. Že se budu jakoby drbat o tady tohle. Ale bez shiftu ten, že na stranu nadívejte, jo, prostě. Chápete, takovýhle tuplíkováním, jo. Opatrně, vždycky tady, že jo, opatrně, pojď. To nějak bude, pojď. To je ten blok. Pojď, já chci tam ten boku. Teď už to musí jít. Ještě to nejde. Jaj. Chodíme tam perlu, tak ze strany, do středu. Škoda, ale když to hodíme trochu víc. To prčíc, to byla táhle stěna. Tak nevadí, no, stane se. Jo, teď je to dobré, teď je to luxusní jak něco. Ještě tu dole chci. Jo. Ty vogo, ta cesta, to je strašný hardcore tohle. Tomu prostřed si už lutujou věci a já tady se drbu s cestou, tyjo. Tak, pod sebe, pojď, jo, super. Ten shift je fakt v Minecraftu strašně důležitý. Ty vogo, že tam jsem to mohl postavit a tady ne? No. Ach jo. Ještě dva hráči, tak počkat, vezmeme jenom my dva. Svět se rozpadá, tak to není dobré. Tak já tam hodím perlu. Ty potvoro. Tam, že chcípneš. Tak asi nic, no. Tohle bude ale fakt těžké pro mě. Ty doufám, kež by se zabila, tyjo. No je, že bych to přál v reálu, ale v té hře by to mohlo být. Svět se za chvilku bude rozpadat, no už se vlastně rozpadá, no. Ale myslel jsem to tak, že za chvilku tady ty kostky nebudou ani. Co já pak budu dělat, že? To ještě, že má kid na enderperlu. Ale má tam ty TNTčka, že jo, takže žádná sranda taky. Ty já nevím, jestli vůbec dojdu na jiný ostrov, když mi to tolik bloků bere. Ale když mohl bych tady rozbit tyhle, no. Jo.
Já jsem chytrý teda celkem aj. No. Tente spawn za 7 sekund. Ale já nemám... Já jsem to už možná vyházel, jo. Měl bych dostat zase enderperly, jo super, už mám. Tak mrsknem to nahoru. To asi zničí jenom kousek potvory, no. To je škoda. To bych se měl nějak rychle naučit tyjo, pokládat bloky. Jsem si zase vybral nejtěžší mapu, co šla, tyjo. Oceánský svět. Tu aspoň byla voda, tyjo. Tyjo, voda, to je ono, jenže já nemůžu otevřít čestku, že? Jasně, no, tak... Jsem si to trochu... Trochučku fakt jakože zhardil. No moc na mě nečum, hele, jo. Já tady teďka fakt... Snažím se hrát těžké ultra komba, o kterých nemáš ani představu, že může existovat. Jen počkej za 0,2 minuty. Za 12 vteřin dostanu perlu a... Nebo za 6 sekund, no. Pojď. Tak, zabrat lidi. Teď dolů, tyjo. Pojď. Super. Ty dostaneš. Teď to půjde. Jo. Pojď. To si, ježišmarja, proč nes... Ej, jde zpátky, kež by spadla. Ej ne, kdyby ona šla prostě dopředu ten blok, kdyby nešla, tak by prostě umřela. Ježiš. Tak to naštve teda, a fakt... Fakt celkem dost. Když už jsem to mohl vyhrát. Jediné mé štěstí, jak tohle vyhrát, je fakt jako hodit enderperlu nějak chytře. A toho hráče zhodit. Když to mám no hit challenge, jo. No. Pan pevnostník si dělá vždycky nejhorší věci, úplně, tyjo. Těžké věci, kráva. Bedwars bez vesničana, že jo. Tady úplně ultra hardcore challenge. Jinak pokud na tohle máte někdo odvahu vy a máte chuť točit, tak to určitě zkuste. Protože tohle fakt žádná sranda není. Doteďka byl Minecraft procházka růžovým sadem, jo. Tohle je... Nevím, čemu bych to přirovnal. Teď dostaneš. Jo, chcipni. Ježiš, zase ten blok. Okej, no. Tyvo. Já nemůžu vlastně ani dozadu chodit, to je na houby. A mám už jenom 9 bloků. Hele, já mám takový nápad, že bych si našel třeba buď 2 perly, anebo tam nějaký chytře hodil tu jednu. Že nemůžu ani psát, takže... No, nezbývá nic než čekat, takže tu. Wow. No mě hází vajíca. Tyjo, pojď, kdybych měl teď perlu, už mi vyletěla. Pojď, už to bude mít. Se to rozpadá svět, tyjo. Chcipni. Co? Já jsem chtěl, aby umřela, nic víc. Chci toho tolik. No ne, vážně. Fakt chci toho tolik. Tohle bude asi nejdelší hra v dějinách mého hraní Skywars. Jo, kdybych mohl otevřít čestku, že jo. Teoreticky bych mohl zničit, že jo. Toho si nikdo nevšimne, ale ne, tak. Že až vlastně no hit challenge, tak tohle je fakt. To už jsem mohl tolikrát vyhrát, já se možná našetřím. Ale já nejsem ryba. Bych se možná mohl nějak našetřit ty. Tyhle no hit challenge, to by mohlo být teoreticky tak, že mě... Nebo já nevím. Ty potvoro. Teď to nevidí, pojď, spadni. Jo, vyhrál jsem, wow, pevnost je master. Pevnost vyhrál bez hitu, nikoho nehitl a splnil nejtěžší challenge v dějinách Minecraftu, co kdy existoval. Jo, přesně to si zasloužím, takový hodnostroj, ještě větší. Tohle prostě je úplně šílená věc. Takže tak, no jo, wow. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo a rozhodně zapomeňte na like, odběr, sdílení či komentář. A nebo pokud chcete vyzkoušet si tenhle challenge, klidně si ho zkuste, není to fakt nic jednoduchého a chci vidět vás teda. Samozřejmě s tím destruktor kitem bych to měl
teda bez něj bych to měl daleko těžší, ale i tak mi věřte, že tohle bylo fakt těžké jak něco. Dám si tady jump konečně, sneak je shiftem, right, the, backwards, S. Ty ale wow, fakt se mi to povedlo, to je dobré, natáčíš? No však to ještě vidíš, hele. Jasné. Every brother was caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.